A dala bych tady slovo Hance. Jo, zdravím. A já tu mám kredit hlavně proto asi, protože jsem strávila rok a půl v Montrealu, kde jsem se pohybovala v radikálně levicových feministických kruzích. Nejsem pokřtěná žádnou akademickou zkušeností, nejsem na gender studies. A už v Montrealu mě napadlo, že mě vlastně štve, jak moc je feminismus nahlížen divně v České republice v porovnání právě s Kanadou. Rozhodla jsem se založit stránku Rozhodnuto mezi muži, která se postupem času transformovala do Najdi ženu. Jak už název vypovídá, hledám ženy ve veřejném prostoru, vysokých rozhodovacích pozicích, tak různě v různých sférách. Nejsem sama, já to se mnou moje kolegyně Silva Ficová. A právě, jak už tady Jurita říkala, my jsme se spolu potkali na festivalu Elekce, kdy jsem já vlastně tu debatu, na kterou Jurita přišla, vyprovokovala svým trolováním toho, že Elekce se rozhodla uspořádat velkou debatu, jedinou panelovou, o stavu české hudby, na kterou se rozhodla pozvat 8 mužů a jednoho moderátora. Takže ženy, jak si bylo vidět, neumí dělat hudbu. Takže jsem se ozvala a nestačila jsem vycházet z údivu, kolik neskutečných a záštitých a nenávistných reakcí na mě přicházelo z řad posluchačů Wave, alternativních lidí, kteří mi nadávali do toho, že jediný, kdo tady předvádí sexismus, jsem já, když si dovolím se ozvat. Je to, že takhle by feministka rozhodně se chovat neměla a nějak na vlastně nic upozorňovat, že výběr byl určitě co nejpestřejší a nejmožnější v rámci udržení kvality. To mě vyprovokovalo ještě víc, nicméně ráda bych zareagoval dobře, uspořádal další debatu, na kterou teda pozvalo jenom ženy, to znamená, že teda ženy a muži mají oddělené dva světy dohromady, prostě ta hudba se dělat nedá. No ale jsme právě nakousli docela zajímavé téma, a to byla vůbec jako pop scéna. Jurita už to tady zmínila, ten rok 2014, kdy to začalo vypadat, že feminismus je v módě. Kdy prostřednictvím hvězd a různých veřejných osobností hlásící se k odkazu právě feminismus začal dostávat do veřejného mediálního prostoru. A prostě ze stejného slova se najednou stalo něco úplně jiného. Dříve to bylo skoro jako prokletý slovo, velice používáno a často jako nadávka, nepochopené. A najednou se objeví nejdřív Beyoncé v roce 2014 v listopadu, v srpnu na předávání cen MTV, kde prostě ona tam vystoupí. A za ní se rozzáří postupně 8 velkých písmen dohromady stávajících se feminism. A ona tam ještě začne navíc jako svůj single, který má jako takový refrén proslov nigerijské autorky, která se jmenuje Chimamanda Ngozi Adichie. Asi to nečtu správně. Ale který právě byl vyslovený v roce už 2012 na nějaké konferenci, samozřejmě prošel naprosto nepovšimnut. A ten proslov se jmenoval We All Should Be a Feminist. Takže tohle tam do toho hrálo, ta message byla dost jasná. A najednou se teda začalo zdát, že se blízká na lepší časy. Ten samý rok, o něco později, na podzim, způsobila docela rozruch britská herečka Emma Watson, když se svým projevem na generálním zhromáždění OSN ku příležitosti spuštění kampaně He for She jako vyslovila své myšlenky o tom, že boj s nerovností není u konce, a kdy se neváhala označit za feministku, přestože ještě tehdy mělo tady tohle slovo dost špatnou mediální konotaci, odezvu. Dlouho potom po ní se začaly přidávat další, typu Taylor Swift, Miley Cyrus, Lorde, všichni posloucháte, je to jasný. Ona ta popová kultura je hodně často vysmívaná. Je to docela fascinuje, protože je to tak neskutečně masivní.
že ono je vlastně potřeba už jenom to sledovat, jako co si myslí například, ale co si vlastně myslí většina našich souputníků, naší generace, anebo právě té mladší. Dost často se vlastně sama zamýšlím, jakým způsobem by bylo dobrý oslovit vlastně tu mladou generaci, takovou tu, která je na středních školách 16-letý, 17-letý holky, který třeba nemají úplně jako štěstí, že můžou vyrůstat v Praze, anebo v Brně, anebo v nějakém dobrém městě, najít si tam svou příjemnou alternativní scénu, v rámci které se realizovat, postupně potkávat další lidi a dostávat se od dor sem, jako k čemu, čím jsme se všichni prošli. Tady ty holky, prostě, které vyrůstají někde na malém městě a jediný, co tam mají, tak je ta diskotéka s tou Miley Cyrus. Tak já vždycky právě si říkám, jakým způsobem by bylo dobrý je nějak jako nakopnout. Ať už to jsou prostě nejlepší, by se zdálo asi jako učením se nebo naším způsobem vzdělávání, ale asi každý má úplně štěstí na své středoškolské profesory. Takže jsem začala trochu více jako zkoumat jenom tak vlastně zájmu mainstreamovou kulturu a přišla jsem na to, že jo, mám s tím problém. Vlastně by se mohlo zdát, že je to vlastně jako dobrá věc, když všechny tady tyhle popové hvězdy jako najednou teda odhodějí tu masku a řeknou, jo, jsme ty feministky. A feminismus najednou teda dostává novou tvář. Už to nejsou prostě ty radikální hysterky, který pálí někde na náměstí svoje podprsenky a cpou všem své menstruační kalíšky, své chlupy v podpaží a kdekoliv. Ale jsou to prostě hezký namalovaný holky na vysokých podpatcích, který zpívají, poslouchají je strašně moc lidí a ono tady těch ženy najednou čím dál víc, jsou prostě bohatý, jsou slavný, jsou vlivný, úplně ideálně jsou heterosexuální, bílí a uvědomělí toho, že najednou tahle věc dobře prodává. Hlavně teda v Severní Americe, odkud se vrátila po roce a půl, no to se taky dojde časem. Všichni asi znáte Justina Trudeau s jeho krokem, ale tohle taky vlastně o něčem vypovídá, když už liberálové jsou schopní jít do sestavování vlády 50% na 50% jenom proto, aby si jako populisticky sehnali hlasy, tak to už je něco. Takže ten feminismus už prostě jako není ta špina, která se nám nehodí, ale už se to jako podobá něčemu, co vlastně jsme schopni nebo ta většinová kultura jako přijmout a hlavně muži samozřejmě. V tom, že teda vidí tu holku, která je přesvědčená o tom, že těma podpatkama, sexy oblečením si, protože to zvolila sama z vlastního uvážení, nějak způsobem vydobila tu vlastní emancipaci a hlavně prostě ten její feminismus nás nějak neuráží. My to můžeme tolerovat, že jo, že najednou jako chce teda už ty rovné platy a malovat se, vypadat jak chce a mít stejné příležitosti. Najednou už je to prostě přijatelnější. Zatímco třeba ještě k tomu Montrealu, jenom s tím porovnáním, občas se ta pohybovala v komuniky, která byla ne hackerská, ale kyberkomunita. A tady v téhle komunitě, která je neskutečně mačistická, se objevuje čím dál víc blogerek, youtuberek a taky jako kritiček, které zároveň se nějak vyjadřují k vývoji herního průmyslu, sestavování her a tak dál a právě poukazují na to, jak je to strašně sexistický a toxický prostředí. No a třeba když to srovnám s tímhle, tak tyhle blogerky, který svým feminismem tím, že se postaví jenom před kameru, jedna konkrétně, a jenom naprosto klidným hlasem, bez jakékoliv pózy, jenom začne vyjmenovávat, v čem všem prostě je ta hra naprosto nepřijatelná, nebo tady to je určitý dílo, tak si nechává posílat neskutečně nechutný anonymní výhrušky, jako tisíce a tisíce
jako odporných reakcí, který jako žádná Miley Cyrus se nikdo takové jako nedostává. A někdo je s ničím takovým nekonfrontuje, protože, no, jak jsem říkala, ono to prostě jako nikomu nevadí. Dokonce jedna z tadyhle blogerek dostala zprávu na univerzitě, kde měla přednášet ten rok, kdy jsem tam byla, chystala se na tu přednášku, tak vedení univerzity obdrželo anonym, ve kterém popisovali, pokud je necháte přednášet tuhle ženu, tak naručíme za to, že nedojde k něčemu jako v montrealském stylu, což byla narážka na masakr na montrealské polytechnice v roce 1989, což je 25-6 let zpátky. Přišel jako muž na polytechniku s kvérem a rozdělil, muže nechal odejít polovinu třídy ženské začal pálit, zabil asi 15 žen, jenom protože že to byly ženy, že to nebyly ani feministky, ale ženy. Takže je potřeba si prostě říct, kde jsou najednou v tomhle pop feminismu ty původní feministické požadavky, jestli se to odklání v roce 2014, nebo to pokračuje v té tradici. Samozřejmě to má pedagogický účinek v tom, že pokud si jako 16-letý, 17-letý holky na základě deklarace veřejného přiznání barev svý oblíbený herečky nebo zpěvačky řeknou OK, tak začneme číst jako problematiku a zajímat se o tohle téma, tak jasně, je to hodně v pohodě. Ale bohužel tohle, ten popfeminismus se stále redukuje na totální hypersexualizaci a merchandise, jakoby business s vlastním tělem, imidží, když se tohle dostává do toho rozměru, že máte na tričku, abyste ho prodali nový brand, prostě máte feminist na šále, máte kosmetické produkty a najednou z toho vyplývá, že prostě ty emancipované ženy jsou hubený a právě hlavně bílý, heterosexuální, hlavně dost bohatý na to, aby si mohli koupit správnou kosmetiku a to správné oblečení a jejich vlastní emancipace prostě je pouze jejich volba. Tady tenhle efekt je takové, že to odvádí pozornost od vlastního feministického boje, kdy pořád se setkáváme v našem životě s nerovností, ať už platovou a nebo naprostým jako sexismem. My feministky jsme vlastně jako odsouzený k tomu, aby jsme vedli boj na dvojí frontě. A to znamená zaprvé proto vlastně za nějakou rovnost ženy vůči mužům proti sexismu, ale taky proti vlastnímu boji toho, že ten náš boj a naše hnutí je neustále jako zesměšňováno, napadáno. Neustále se nám tvrdí, že v roce 2016 už to prostě žádný problém není, protože máme Angelu Merkel a spoustu žen, který se najednou staly vrcholnými politickými vůdkyněmi. Ale tohle prostě není pravda. Pořád, jak už tady zmiňovala Jirka, tak se nemluví vlastně sex business. Je v České republice v podstatě jako tabu téma, nebo mluví se v něm pouze v uzavřených, nebo ne uzavřených, ale menšinových komunitách u nějaké legalizace sexuální práce. Vůbec ta debata tu není. Stejně jako se neřeší vlastně moc jako domácí práce a platové možnosti, které jsou pořád, jsme asi na nějakém 150. místě v žebříčku, co se týče jako vyrovnanosti platů mezi muži a ženami. No takže prostě feminismus najednou byl všude. A zasadil nám tady ten dojem, že hurá, hurá, konec patriarchátu, přichází konečně emancipace a rovnost, ale jaksi to není pravda.
Mě docela udělala radost, že vychází tahle knížka. Já jsem teda četla jenom kousek, takže nemám žádnou sofistikovanou kritiku, jako měla tady právě Jiří, ale já bych právě byla pro to, aby se ta debata přesunula nebo otevřela čím dál víc akademické sféry i aktivistické, právě někam tam, kde to bude jako pochopitelné, srozumitelné co největším způsobem pro co největší množství lidí, žen, těch, kterých se to nejvíc dotýká, který prostě nejvíc dojíždí na nespravedlnost systému, kapitalismu, patriarchátu, který prostě sedí na pokladně v Kauflandu, který úplně nemají čas na to přijít mezi čtyřmi dětma, šichtou doma pro svýho manžela, veřejní obědu, večeře a ráno zase stávačka do práce za 65 korun na hodinu. Těmto ženám. Nevím, jestli se přečtou tuhle knížku, ale třeba jejich děti, jo. Já si tohle knížku hodlám jako dát svým mámě, která má dneska narozeniny. Takže doufám, že dostanu slevu, Marie. A moje máma třeba byla hodně dobrý příklad feminismu, který vlastně si je úplně neuvědomila, ale moje máma je švadlená, samoživitelka, celý život mě vychovala sama. A bez toho, aniž by si byla vědoma jakýchkoliv teorií, tak mě dovedla k nějaké zodpovědnosti a samostatnosti. Mým největším jako snem nebo touhou by bylo dovést to k dalším podobným mladým ženám nebo dětem, holkám, ale i klukům, těm, kteří úplně nemají to štěstí. To je asi všechno. Tak děkuju moc, Hance.